existuje jeden nebezpečný omyl, kvůli kterému se miliony lidí stávají obětí manipulace. Většina z nás si představuje manipulátora jako člověka, kterého je snadné odhalit. Někoho chladného, panovačného, hlasitého, člověka, který křičí, vyhrožuje a snaží se ostatní ovládat silou. Jenže ti nejnebezpečnější manipulátoři, Ve skutečnosti často působí nikdy nejsou. Ve skutečnosti často působí úplně opačně. Jsou příjemní, charismatičtí, pozorní, vědí přesně, co říct. a kdy to říct? Právě proto bývá tak těžké je rozpoznat, protože skutečná manipulace nikdy nezačíná strachem, začíná důvěrou. Na začátku všechno působí naprosto normálně, dokonce krásně. Ten člověk se zajímá o tvůj život, naslouchá ti, dává ti pocit, že jsi výjimečný, že tě konečně někdo opravdu chápe a právě ve chvíli, kdy se cítíš bezpečně, začneš pomalu ztrácet ostražitost. Manipulace totiž není o tom přinutit tě udělat něco proti tvé vůli. Je mnohem rafinovanější. Manipulátor tě dovede do bodu, kdy máš pocit, že všechna rozhodnutí děláš sám a právě v tom spočívá jeho skutečná síla. Nepotřebuje ovládat tvoje činy. Stačí mu ovládat způsob, jakým přemýšlíš, jak vnímáš ostatní a především, jak vnímáš sám sebe. Ve chvíli, kdy se mu podaří změnit tvůj pohled na realitu, už ti nemusí nic přikazovat, protože začneš dělit přesně to, co chce, dobrovolně. To nejděsivější na celé manipulaci je, že si ji většina lidí dlouhou dobu vůbec nevšimne. Myslí si, že jsou jen přecitlivělí, že přehánějí, že mají špatnou paměť, nebo že problém spočívá v nich. A právě to je jeden z hlavních cílů manipulátora. Nepřesvědčit tě, že on má pravdu, ale přimět tě, abys přestal věřit sám sobě. Protože člověk, které nevěří vlastnímu úsudku, začne hledat odpovědi u druhých a ten, kdo ovládá tvoje odpovědi, nakonec ovládá i tvoje rozhodnutí. Proto manipulace téměř nikdy nezačíná jedním velkým okamžikem. Nevznikne během jediné hádky. Nevznikne během jednoho dne. Buduje se pomalu, malými kroky, drobnými lžemi, nenápadnými pochybnostmi, malými ústupky, až jednoho dne zjistíš, že už nejsi tím člověkem, kterým jsi býval. Změnil ses, změnily se tvoje názory, tvoje hranice, tvoje sebevědomí, možná dokonce i lidé, se kterými trávíš čas. A přitom máš pocit, že ses pro všechno rozhodl sám. Psychologové tento jev zkoumají už desítky let a stále docházejí ke stejnému závěru. Lidé nebývají manipulováni proto, že jsou hloupí. Bývají manipulováni proto, že důvěřují, protože milují, protože chtějí pomáhat, protože věří v dobro druhých. Jinými slovy, právě vlastnosti, které z člověka dělají dobrého člověka, ho mohou učinit ideálním cílem. Manipulátor totiž dobře ví, že ovládnout emoce je mnohem jednodušší, než ovládnout rozum. Proto nikdy nezačíná útokem na tvoji inteligenci. Útočí na tvoji vinu, na tvůj strach, na tvoji potřebu být přijat, na tvoji touhu. A když získá kontrolu nad tvými emocemi, získá i vliv nad tvými rozhodnutími. Možná si právě teď říkáš, mně by se něco takového nikdy nestalo. Jenže přesně to si myslela většina lidí, než si jednoho dne uvědomili, že už roky žijí podle pravidel někoho jiného. Nikdo totiž dobrovolně nevstoupí do vězení. Nejdříve ho musí přesvědčit, že dveře jsou stále otevřené. A právě proto je tak důležité naučit se manipulaci rozpoznat. Nejen proto, abys dokázal ochránit sám sebe, ale také proto, abys nikdy nestratil to nejcennější, svou vlastní identitu. Protože existuje jedna věc, kterou ti žádný manipulátor nemůže vzít, pokud mu ji sám neodevzdáš. Schopnost rozhodovat o tom,
Kým chceš být? V dnešním videu společně odhalíme 7 psychologických znamení, podle kterých poznáš manipulátora, i když působí jako ten nejmilejší člověk na světě. A pochopíš, proč platí jednoduché pravidlo. Čím obtížnější je manipulátora rozpoznat, tím nebezpečnější obvykle bývá. Protože skutečný manipulátor nechce ovládat tvůj život silou. Chce, abys mu kontrolu nad svým životem předal sám. A věřil, že to bylo tvoje vlastní rozhodnutí. Právě tam začíná skutečná manipulace. Pokud mají všichni manipulátoři něco společného, pak je to jedna věc. Jen zřídka používají sílu, nepotřebují ji. Jejich největší zbraní je přimět tě změnit své chování, aniž si toho vůbec všimneš. A aby toho dosáhli, opakují stále stejné vzorce. Vzorce, které ztratí svou moc ve chvíli, kdy se je naučíš rozpoznávat. První znamení je zároveň tím nejnebezpečnějším. One nutí tě pochybovat o vlastní paměti. Představ si jednoduchou situaci. Pamatuješ si rozhovor, pamatuješ si každé slovo, víš přesně, co bylo řečeno. A když se k tomu později vrátíš, druhý člověk se na tebe podívá naprosto klidně a řekne: to se nikdy nestalo, to jsi špatně vyložil. Přeháníš, tak jsem to nikdy neřekl. Nejdřív si pomyslíš, možná má pravdu. Každý přece občas něco zapomene. Jenže když se to začne opakovat, začneš pochybovat sám o sobě. A přesně o to manipulátorovi jde. Nechce tě přesvědčit, že má pravdu. Chce dosáhnout toho, abys přestal věřit vlastnímu úsudku. Psychologie tento jev označuje jako Asterix gaslighting a patří mezi nejničivější formy psychické manipulace. Protože člověk, který přestane věřit své vlastní mysli, začne hledat pravdu u někoho jiného. A od té chvíle je mnohem snadnější ho ovládat. Nakonec je za všechno vždycky vina na tvé straně. Nezáleží na tom, jak hádka začala. Skončí vždy stejně. Ty se omlouváš, ty vysvětluješ, ty se cítíš provinile. Přitom jsi byl tím, komu bylo ublíženo. Manipulátor má zvláštní schopnost. Nikdy neřeší samotný problém, řeší tvoji reakci. Řekneš: tohle mě zranilo. A on odpoví: jsi moc přecitlivělý, nuž hranic. A on řekne: proč jsi na mě tak zlý? Rozzlobíš se. A najednou si podle něj agresor ty. Ani si nevšimneš, že už nemluvíte o tom, co udělal. Mluvíte o tom, proč ses vůbec odvážil ozvat. A zatímco se bráníš, on nemusí převzít žádnou odpovědnost. Střízkost s odstupem. Jednou je laskavý, pozorný, milý. Píše ti, volá, zajímá se o tebe, máš pocit, že jsi pro něj důležitý. A pak, bez jediného vysvětlení, zmizí. Odpovídá chladně, je odtažitý, neprojevuje žádný zájem. A v tu chvíli se stane něco zvláštního. Neřekneš si: tohle není v pořádku. Místo toho začneš přemýšlet, co jsem udělal špatně, začneš se snažit ještě víc. Snažíš se získat zpátky člověka, který tu byl ještě před pár dny. Aniž si to uvědomíš, začínáš bojovat o něco, co dřív přicházelo přirozeně. A právě tím vzniká citová závislost, protože lidský mozek reaguje mnohem silněji na nepředvídatelné odměny než na ty pravidelné. Stejný princip využívají kasina. Nikdy nevíš, kdy přijde další výhra. A právě proto nemůžeš přestat hrát. Používá ticho jako trest. Ticho může být klid, ale může být i zbraní. Po neshodě přestane komunikovat, neodpovídá, nevysvětluje, ignoruje tě. Ne proto, že potřebuje čas, ale proto, že chce, abys začal pochybovat. Nejistota je totiž jednou z nejsilnějších emocí, jaké lidský mozek zažívá. Začneš přemýšlet, co jsi udělal, co mu napsat, jak všechno vrátit zpátky. A aniž si to uvědomíš, řízení celé situace už nedržíš ty, řídí ji tvoje úzkost. Neustále se staví do role oběti.
Jsou lidé, kteří mají v každém období života jiného viníka. Ublížil jim partner, zradili je přátelé, nechápe je rodina, v práci mají samé nespravedlivé šéfy, celý svět je proti nim, jen oni sami nikdy neudělali chybu, nikdy nenesou odpovědnost, nikdy se upřímně neomluví. A když je jednou postavíš před jejich chování, během několika minut se nakonec omlouváš ty, ne proto, že měli pravdu, ale protože dokonale vědí, jak probudit tvoji lítost. Six. Pomalu tě izoluje od ostatních. Nikdy nezačne větou, přestaň se vídat se svými přáteli. To by bylo příliš nápadné. Místo toho pronese drobné poznámky. Nemyslím si, že ti ten člověk přeje. Tvoje rodina tě stejně nikdy nechápala. Jen já tě znám doopravdy. Na první pohled to zní nevinně. Jenže časem trávíš méně času s lidmi, kteří byli dřív součástí tvého života. A když se jednou rozhlédneš kolem sebe, zjistíš, že hlas, který slyšíš nejčastěji, je právě ten jeho. A čím méně jiných pohledů na svět máš, tím snadněji uvěříš tomu jedinému. 7. Potřebuje ovládat tvoje emoce. Manipulátor nepotřebuje řídit každý tvůj krok, nemusí kontrolovat tvůj telefon a nic, stačí mu jediné ovládnout to, jak se cítíš. Protože člověk, který ovládá tvoje emoce, postupně ovládá i tvoje rozhodnutí. Když v tobě vyvolá strach, začneš jednat ze strachu. Když v tobě vyvolá pocit viny, začneš rozhodovat z pocitu viny. Když tě přiměje neustále hledat jeho uznání, tvoje štěstí bude záviset na něm. A právě to je skutečný cíl manipulátora, neovládat tvůj život přímo, ale proměnit tvoje emoce v nástroj, kterým bude řídit každý tvůj krok. Možná jsi během těchto 7 znamení poznal jen jednu situaci, možná 2, možná téměř všechny. Je ale důležité si uvědomit jednu věc. Jedno takové chování ještě automaticky neznamená, že je někdo manipulátor. Každý z nás někdy udělá chybu. Každý z nás někdy jedná špatně. Rozhodující není jednotlivý okamžik. Rozhodující je opakující se vzorec. To, že člověk nikdy nepřevezme odpovědnost a hlavně to, jak se vedle něj cítíš. Po setkání s člověkem, který tě má opravdu rád, obvykle odcházíš klidnější, silnější, sám sebou. Po setkání s manipulátorem naopak často odcházíš zmatený, vyčerpaný, plný pochybností, jako bys po kouskách ztrácel sám sebe. A právě tady začíná ta nejdůležitější část. Protože rozpoznat manipulaci je teprve první krok, ta skutečná otázka zní, jak získat svůj život zpátky, aniž by se sám stal manipulátorem. Právě tomu se budeme věnovat v další části. Zjistit, že tě někdo manipuloval, patří k nejtěžším okamžikům, které může člověk zažít. Ne proto, že jsi prohrál hádku, ne proto, že ti někdo lhal, ale proto, že si najednou začneš klást otázku, jestli můžeš vůbec věřit vlastnímu úsudku. A právě tam manipulátor chce, abys zůstal. Protože člověk, který neustále pochybuje sám o sobě, začne hledat jistotu u druhých. A ten, kdo potřebuje, aby mu ostatní potvrzovali každé rozhodnutí, pomalu odevzdává kontrolu nad vlastním životem. Existuje ale jedna věc, kterou si uvědomuje jen málo kdo. Nejlepší způsob, jak porazit manipulátora, není začít manipulovat jeho, není hrát jeho vlastní hru. Protože ve chvíli, kdy se staneš stejným jako on, už vyhrál. Jeho cílem totiž nikdy nebylo jen vyhrát hádku. Jeho skutečným cílem bylo změnit člověka, kterým se staneš. Proto skutečné vítězství spočívá v něčem jiném. Zachovat si to, co ti nikdy nemohl vzít. Tvou identitu, tvoje hodnoty, tvůj vnitřní klid. Staří stoičkové opakovali jednoduchou myšlenku. Nikdo nemůže ovládnout tvou mysl bez tvého souhlasu.
Lidé tě mohou provokovat, mohou ti lhát, mohou v tobě vyvolat strach, mohou tě nutit cítit vinu. Ale mezi tím, co se stane, a tím, jak se rozhodneš reagovat, existuje prostor. A právě v tom prostoru žije tvoje svoboda. Chránit tento prostor je jednou z největších forem síly. Mnoho lidí si myslí, že nastavit hranice znamená být chladný, odstrčit ostatní, přestat důvěřovat. Jenže zdravé hranice neodhánějí správné lidi, pouze odhalují ty, kteří tě měli rádi jen tehdy, když tě mohli ovládat. Zamysli se, když začneš říkat ne, kdo se skutečně rozlobí. Lidé, kteří si tě váží, nebo ti, kteří byli zvyklí dostávat od tebe všechno. Bez jakékoliv námahy odpověď bývá velmi výmluvná, protože člověk, který si tě opravdu váží, bude respektovat i tvoje hranice. Naopak manipulátor začne tvrdit, že se změnil, že jsi sobecký, že už nejsi tím člověkem jako dřív, ne proto, že by to byla pravda, ale proto, že přišel o kontrolu, kterou nad tebou měl. A právě tehdy přijde rozhodující okamžik. Můžeš ustoupit a získat zpět falešný klid, nebo vydržíš. I když to bude zpočátku bolet. První možnost je jednodušší, ale také mnohem dražší. Protože pokaždé, když zradíš vlastní hranice jen proto, abys předešel konfliktu, učíš svou mysl, že potřeby ostatních mají větší hodnotu než tvoje vlastní. A tato lekce se časem stane tvým způsobem života. Nakonec už ani nepotřebuješ manipulátora. Začneš manipulovat sám sebe. Souhlasíš, i když nesouhlasíš. Omlouváš se za chyby, které nejsou tvoje. A pomalu si zvykáš žít život, ve kterém se snažíš vyhovět všem, kromě sebe. Proto skutečná změna nezačíná ve chvíli, kdy se postavíš manipulátorovi. Začíná ve chvíli, kdy znovu začneš věřit sám sobě, kdy přestaneš ignorovat svůj vlastní hlas, kdy pochopíš, že několik minut nepohodlí je mnohem menší cena než roky života ve vztahu, který ničí tvůj klid. Někteří lidé odejdou, jakmile se změníš, a možná tě to bude bolet. Ale ne každá ztráta je porážkou. Některé odchody jsou začátkem návratu k sobě samému, protože ne každý, kdo vstoupí do tvého života, má právo v něm zůstat. A ne každý, kdo odejde, by měl být zastaven. Existuje jedna otázka, kterou by si měl položit pokaždé, když si nejsi jistý nějakým člověkem. Neptej se, mám mě rád? Zeptej se raději. Asterisk, zeptej se raději. Jak se cítím, když jsem s ním? Cítíš klid? Můžeš být sám sebou? Můžeš říct svůj názor, aniž by se zbál. Jsou tvoje chyby přijímány s pochopením, nebo jsou používány proti tobě? Protože skutečná láska, skutečné přátelství a skutečný respekt nikdy nepotřebují zničit tvoje sebevědomí, aby mohli existovat. Manipulátor potřebuje, abys na něm byl závislý. Člověk, který tě opravdu miluje, naopak chce, abys byl svobodný. A právě v tom spočívá ten největší rozdíl. Možná se manipulátorům během života nikdy úplně nevyhneš. Potkáš je v práci, v rodině, mezi přáteli, ve vztazích, ale vždycky máš jednu věc, kterou ti nikdo nemůže vzít. Možnost rozhodnout, komu dovolíš zůstat součástí tvého života. Zapamatuj si jednu důležitou věc. Manipulátoři si většinou nevybírají slabé lidi. Vybírají si empatické lidi. Ty, kteří rádi pomáhají, naslouchají, odpouštějí, věří v dobro. Nikdy nepřestávej být dobrým člověkem jen proto, že někdo zneužil tvoji laskavost. Skutečná síla totiž nespočívá v tom mít tvrdé srdce. Skutečná síla spočívá v tom umět své srdce chránit. Člověk, který má zdravé hranice, může být stále laskavý, velkorýcí, milující. Jediný rozdíl je, že už svůj klid nedává každému. A možná právě to
je nejdůležitější myšlenka celého dnešního videa. Manipulace nekončí ve chvíli, kdy se změní manipulátor. Končí ve chvíli, kdy mu přestaneš odevzdávat moc, kterou nikdy neměl mít. Protože nikdo nemůže dlouhodobě ovládat člověka, který si váží sám sebe. A nikdo nemůže manipulovat myslí, která zná svou vlastní hodnotu. Až se tě tedy příště někdo pokusí přimět, abys měl výčitky svědomí jen proto, že jsi nastavil hranice, vzpomínej na jednu větu. Nepřicházíš o druhého člověka. Vracíš se sám k sobě. A někdy je právě to největší forma svobody, jakou může člověk získat. Pokud tě dnešní video přimělo zamyslet se, přihlas se k odběru kanálu Temná psychologie a zapni upozornění, aby ti neunikla žádná další videa. Nemluvíme o povrchní motivaci. Mluvíme o hluboké psychologii, filozofii, stoicismu a skutečné mentální svobodě. Protože porozumět lidské mysli znamená udělat první krok k tomu, aby tě už nikdo nemohl ovládat. Děkujeme za sledování a brzy se uvidíme u dalšího videa.